Hello everybody, zdravím všechny příznivce anglické výslovnosti. Cestovat teď moc nemůžeme, pojďme si tady virtuálně pocestovat po Velké Británii a zajímavých místech, ale zajímavých především z hlediska výslovnosti. Chtěla bych vám představit pár zeměpisných názvů, které jsou co do výslovnosti poměrně zapeklité, mohli bychom říci nepravidelné. Je to samozřejmě dáno historickým vývojem, velkým vlivem v minulosti, velkým vlivem latiny a případně francouzštiny na angličtinu. Jsou to tedy slova, na která, když se podíváte, tak na první pohled, na jejich psanou podobu, byste je vyslovili úplně jinak, než jaká jejich skutečná správná výslovnost je. Jsem si jistá, že plno těchto názvů znáte, bude to možná pouze opakování, ale pořád platí, že opakování matka moudrosti, a ne practice makes perfect. Na druhou stranu věřím, že vám představím třeba i něco nového a každopádně si můžete procvičit čtení z transkripce. Dnes bych tedy video udělala opět formou kvízu, to znamená, že nejprve vám představím psanou podobu daného místa, vy si ho zkusíte říct, poté vám představím transkripci, správnou transkripci konkrétního názvu, takže si můžete zkusit transkripci přečíst a na závěr vám budu modelovat správnou výslovnost. Samozřejmě budu moc ráda, pokud mi dáte vědět, jak se vám dařilo a které z názvů vám třeba dělaly největší problémy, které naopak byly pro vás již známé a zvládli jste je. Jedna radost. Můžeme tedy začít. Let's get started. Nejprve se podíváme na několik míst v Londýně a zde je první a jeho psaná podoba. Je to městská část na jihu Londýna a je to také název stanice londýnského metra. Jak byste toto slovo vyslovili? Přestože tam vidíme south, jih, vyslovíme to docela jinak, ale ještě vám to neprozradím. Podívejte se nyní na fonemickou transkripci a zkuste si to přečíst. Pokud jste to přečetli jako Southwark, pak je to správně a získáváte první bod. Tuto londýnskou část tedy vyslovujeme jako Southwark. Southwark. Jak vidíte, v těchto složeninách a konkrétně v zeměpisných názvech se často nemůžeme spoléhat na to, že tam vidíme nějaké dvě známé části, jako třeba South, ale musíme respektovat to, že je to dáno úplně jinak a že vyslovujeme tedy jako Southwark. A ještě jednou, listen and repeat, Southwark. A máme zde druhé turisticky známé místo v Londýně. Je to jedna z největších a nejstarších tržnic s jídlem a nachází se právě v městské části Southwark. Jak byste to vyslovili? Zkuste si nejprve sami. Teď vám tady zobrazím fonemickou transkripci a zkuste přečíst, jaká je správná výslovnost. Pokud jste to přečetli jako Borough Market, pak je to správně a máte další bod. Tuto tržnici tedy vyslovujeme jako Borough Market. Listen and repeat. Borough Market. Výborně. Jinak slovo borough je i slovo obecného významu, znamená to samosprávný městský obvod. Ale zase, když se podíváte na spelling, možná bychom to chtěli vyslovit úplně jinak. Jediná správná výslovnost je ale borough. Teď už tady máme třetí místo v Londýně. Nachází se v jihovýchodní části Londýna a je známé tím, že jim prochází nultý poledník. Jsem si jistá, že mnozí z vás toto místo navštívili. A jak správně ho ale vyslovujeme? Zkuste nejprve sami na základě spellingu. Teď vám ještě nabídnu transkripci. Přečtete si tedy pomocí transkripce. Pokud jste to přečetli jako Greenwich, pak je to správně a máte třetí bod. Výborně. Pozor tedy, opět by nás spelling mohl zmást a mohli bychom mít chuť říci něco jako Greenwich.
To ale není v žádném případě správné. Jediná správná výslovnost tohoto turisticky oblíbeného místa je Greenwich. A ještě jednou. Greenwich. Nyní jsme již na čtvrtém místě v Londýně. Je to známé náměstí, které se nachází v západní části Londýna. Mimo jiné je tam socha Williama Shakespearea a v okolí tohoto náměstí najdete spoustu známých londýnských divadel. Jak správně ho ale vyslovíme? Jde především o tu první část. Zkuste tedy nejprve sami. Teď se podívejte na transkripci a zkuste to přečíst z transkripce. Pokud jste to přečetli jako Leicester Square, pak je to správně a máte čtvrtý bod. Správná výslovnost je tedy Leicester Square. Samozřejmě, když se podíváte na první část tohoto názvu, určitě budete mít chuť to vyslovit jako Leicester. Zde ale zase musíme mít na paměti historický vývoj tohoto názvu a víme, že část, kde vidíte písmenko C a E, se vypouští, nevyslovuje se a řekneme tedy pouze dvě slabiky Leicester. Leicester. Úplně stejně nám bude fungovat Gloucester a také Worcester. Vidíte, že tedy i v rámci těch výjimek a nepravidelností můžete najít určitá pravidla. Zopakujte tedy po mně ještě jednou, listen and repeat. Leicester, Gloucester, Worcester. A ještě jednou si zkusíme, jak řekneme správně to náměstí, Leicester Square. Když tady mluvím o městě Worcester, nedá mi to, abych nezmínila Worcesterovou omáčku. Worcesterovku, Worcesterovou omáčku. A jak správně řekneme v angličtině? Už víte, že město je Worcester. V názvu Worcesterové omáčky v angličtině ale velmi často používají přímo název celého hrabství a to řekneme jako Worcestershire. Worcestershire. A řekneme tedy potom Worcestershire sauce. A ještě jednou Worcestershire sauce. Setkáte se i s kratší verzí, tedy pouze Worcestershire sauce, ale ta originální je Worcestershire sauce. A je to proto, že Worcesterová omáčka se opravdu začala vyrábět ve městě Worcester v první polovině 19. století. Můžeme jít dál. Teď už se budeme pohybovat mimo Londýn a máme zde hlavní město Skotska, kterým je v češtině řečeno Edinburgh. V češtině tedy řekneme Edinburgh, protože to přečteme tak, jak to vidíme napsané víceméně. Jak ale správně vyslovíte Edinburgh v angličtině? Určitě už jste si zkusili, teď se ještě podívejte na transkripci. A pokud jste to přečetli, anebo původně i řekli jako Edinburgh, pak máte další bod. Myslím, že už je to pátý bod. Edinburgh. Správná výslovnost v angličtině hlavního města Skotska je tedy Edinburgh. Edinburgh. Jedeme dál. Máme zde šesté místo, tentokrát je to město na jihovýchodě Anglie. A je tam také známá univerzita. Jak správně ho vyslovíme? Samozřejmě, když se podíváte na jeho psanou podobu, nesmíte se nechat zmást a říci reading, to by bylo čtení. Toto město ale se slovem reading nemá nic společného. Vyslovíme ho totiž jako, podívejte se nyní na transkripci a určitě už víte, že správná výslovnost je reading. Reading. Nezapomeňte tedy, na závěr máme ingovou formu, velární ng, Reading. A můžeme říci například The University of Reading. Reading. Skvělé. Máme zde sedmé místo, což je město na východě Anglie. Je to město, které se honosí nádhernou katedrálou, určitě stojí za navštívení. A když se podíváte na jeho spelling, jak byste vyslovili? Je to město, které se nachází v Cambridge. Já jsem měla to štěstí, že jsem se tam byla podívat, když jsem byla na kurzu výslovnosti v Cambridge, v Cambridge. Nezapomeňte tedy, že Cambridge čteme jako Cambridge, ale řeka, která protéká Cambridge, je Cam, the river Cam. To jsem ale odbočila. My se nyní zaměříme na výslovnost města, které vidíte zde napsané.
Teď už vám tedy poskytnu i transkripci, podívejte se a zkuste správně vyslovit. Ano, správná výslovnost je Ely. Pokud jste vyslovili jako Ely, můžete si připsat 7. bod. Nyní se přemístíme na jihozápad Anglie, a sice do města, které se píše takto. Zkuste si ho správně vyslovit. Teď se podívejte na transkripci a zase si ji zkuste přečíst. A správná výslovnost je tedy Salisbury. Takže pozor, není to žádné Salisbury, ale ta správná výslovnost je jedině Salisbury. A ještě jednou Salisbury. A pokud jste vyslovili správně, máte 8. bod. Poslední 2 názvy, které nás dnes čekají, jsou názvy řek. A tou první řekou je tato řeka. A vybrala jsem ji proto, že je vlastně úzce spojená s předchozím městem Salisbury. Salisbury se totiž nachází na soutoku několika řek, včetně této. Jak správně ji vyslovíte? To bude asi docela jednoduché. Myslím si, že ji znáte i z jiného názvu města, kde právě přímo v názvu je obsažena. A pokud jste tedy řekli, no ještě nebudu prozrazovat, můžete se teď podívat na transkripci. A pokud jste vyslovili jako Avon, pak je to správně a máte 9. bod. Správná výslovnost je tedy The River Avon. Zde bych upozornila na to, abyste si pamatovali, že řeky mívají v angličtině vždy člen určitý. The River Avon. Avon. A určitě ji znáte z rodiště Williama Shakespearea, kdy říkáme Stratford-upon-Avon. Stratford-upon-Avon. Tak, a máme zde poslední název a opět je to řeka. Tím se nám uzavře kruh, protože se vrátíme zpět do Londýna. A samozřejmě mě to nedá. Musím zmínit slavnou Temži. Podívejte se na její spelling. Nicméně, protože je to tak slavná řeka, s Londýnem úzce spjatá a často zmiňovaná, určitě všichni víte, jaká je její správná výslovnost. Zkuste si to tedy říci sami. Opět vidíte, že tam musí být člen určitý. Teď se podívejte na transkripci. A správná výslovnost je The Thames. The Thames. Když se podíváme na psanou podobu řeky Temže, vidíme hned na začátku kombinaci souhlásek TH, a takže bychom možná měli chuť to vyslovit jako th nebo the. Pak když se podíváme na samohlásku na písmeno A, letter A, to se typicky vyslovuje právě jako třeba A nebo jako otevřené E, málo kdy jako obyčejné E. Nicméně musíme vědět, že Temže se vyslovuje tak, jak tady máme napsáno, a sice The Thames. Závěrem si vše zrekapitulujeme jako vždy. Nebudu již kolem toho povídat, pouze vás poprosím, pokud tedy máte chuť, abyste poslouchali a opakovali po mně. Tedy listen and repeat. Number one. Southwark. And again. Southwark. Number two. Borough Market. And again. Borough Market. Number three. Greenwich. Greenwich. Number five. Leicester Square. And again. Leicester Square. And also. Gloucester. Gloucester. And. Worcester. Worcester. Number five, Edinburgh. And again, Edinburgh. Number six, Reading. And again, Reading. Number seven, Ely. And again, Ely. Number eight, Salisbury. Again, Salisbury.
Number 9. The Avon. The Avon. And finally, number 10. The Thames. And again, the Thames. Výborně. Děkuji za vaši pozornost a mějte se krásně. Bye for now. See you soon.